Čus bus autobus lidi a tady jsem objevil nový secret, co je v tady tom díle. Právě vyšla 4 Toilet 60 a prostě objevil jsem tam nový secret a jo, tady si mluví. A ten secret je právě tady. Počkej, ne, to jsem přeskočil. A teďka, když se podíváte, tak vidíte tam obraz. Teďka, tady, vidíte, tam je nějak tady v rohu vaší televize nebo nevím, na čem koukáte, tak prostě tam je obrazovka a je červená. Takže to je možná vylepšený TV Man. Tam jde prostě vidět, jo, teďka, tam jde vidět červená obrazovka a ty chapadla. Normálně, když jsem to zjistil, tak to je normálně, já jsem z toho dostal totální husinu. Jako kdyby fakt ty 4 toalety měly být v normálním světě. Ale jako fakt. Teďka se na to můžete podívat sami a nebudu do toho mluvit. Viděli jste tam toho TV Mana? Já si myslím, že to je secret. Protože kdyby to nebyl secret, tak prostě by to nedělalo a pak by se to vyplo. Ale prostě by se to vyplo normálně jako pum. Jako ten zvuk by tam mohli přidat, když to by neznělo do těch výbuchů. Ale prostě fakt normálně můžete. No já se pokusím prostě zapnout komentáře u toho, jak jsem točil, že tam hledám pandy nebo návod, jak hledám pandy, tak tam jsem dal otázku. A když jsem se na to kouknul, tak jsem se cítil jak hlupák, když prostě jsem říkal, že tam mají napsat lidi do komentářů tu hádanku a ty komentáře jsem neměl zapnutý. Tak doufám, že mi to proměnete a teďka, jestli se chcete podívat na tu celou epizodu, tak tady ji máte. No dobrá, to by asi stačilo a doufám, že se vám tady to video líbilo a zatím čus bus autobus, čus bus zase čus!